Krásný den. K dnešnímu vysílání mě inspirovala otázka muže. Týká se tématu, jak nastartovat intimní život s partnerkou. A poslechněte si otázku. Z mého pohledu máme se ženou vše. Máme dvě krásné dcery, bydlení, žádné dluhy, práci, zdraví. Nefunguje to. Z mého pohledu hlavně kvůli tomu, že nemáme a neřešíme milostný život. Já tím nejspíš ztrácím sebevědomí a zároveň atraktivitu u mé ženy. Ženě se na váš retreat pro páry nechce. Já tomu věřím a rád bych ho vyzkoušel. Děkuju za jakoukoliv odpověď. Tak já bych se podívala na tu esenci té otázky. A to je, nemáme se ženou milostný život a neřešíme. A já se na to podívám z toho úhlu pohledu, proč žena nemá zájem o intimitu. Samozřejmě těch důvodů může být celá řada. A můžou to být důvody, které jsou její osobní, a pak to můžou být důvody, které jsou vztahové. Tak k těm osobním, co patří sem? Patří sem například to, kdy žena už mnohem dřív, než vstoupila do vztahu, měla nějaké zkušenosti, které pro ní sexualitu a tělo zabarvily nějakým nepříjemným způsobem. Mohla být nepříjemné zážitky v oblasti sexuality, mohla zažít nepříjemnou gynekologickou prohlídku, která ji uzavřela, mohla být v prostředí, kde jí maminka předala něco ve stylu, no holka, víš co, ten sex, to není nic zajímavého, to musíš vydržet kvůli chlapovi. A ona se už rovnou, pak taková žena rovnou třeba zavře. A tohle jsou reálné příběhy žen, které měly, jak já tomu říkám, takzvaně negativní sexuální výchovu a tak rovnou uvěřili tomu, že sex vlastně nic hezkého pro ně není a nebude. A podle toho se začaly chovat. A v praxi se jim to začalo ověřovat. Tak to jsou ty, jak říkám, osobní důvody. Můžou to být důvody, které souvisí s něčím v tom vztahu. A jedna z příčin může být třeba něco, co bychom mohli pojmenovat jako nedostatečná technika nebo nedostatečné zkušenosti v přístupu v doteku. No, to znamená, že muž třeba potřebuje zjistit, jak se té ženy má dotýkat, aby jí se to líbilo, jak se na ní má naladit. Protože jedna věc je technika doteku a druhá věc je ale kvalita doteku, přítomnost v doteku. A tohle někdy bývá přehlíženo. A nebo ten muž se opravdu snaží, dotýká se, snaží se opravdu zjistit, co partnerka má ráda a jí se to stejně pořád nelíbí. A může to být, že já nevím, tempo jeho doteku je moc rychlé, nebo všechno v jeho doteku je správně, ale jeho mysl není naplno přítomná. A on tam není s tou ženou. Tady a teď není dostatečně soustředěný do toho přítomného okamžiku a na ní. A i to ženě může vadit. Tak tohle všechno bychom mohli zařadit pod techniku doteku a přístup doteku, což jsou zase kvality, které lze do značné míry natrénovat, normálně se nechat prokoučovat například v individuální výuce nebo na kurzu masáží tím, jak se dotýkat nejenom technicky, ale jak být i psychicky přítomný, jak se na tu ženu naladit. No a tím už se dotýkám ještě takového, vlastně dalo by se říct, hlubšího tématu, které zatím vším většinou bývá, a to je naladění na ženu. Žena totiž velmi reaguje sexuálně na to, když tam ten muž s ní je anebo není, psychicky. A žena k tomu, aby se sexuálně otevřela, opravdu otevřela, tak potřebuje cítit, že ten muž je tam s ní, že ji vnímá. A tady už možná tušíte, že sem patří i takové záležitosti každodenního života, kdy se muž zajímá o to, jak se žena cítí, jak se máš, jaký jsi měla den. A není to jenom zdvořilostní fráze, ale je to něco, kdy on potom i opravdu naslouchá a vnímá tu ženu, jak se jí daří, co prožívá, co by potřebovala.
A tenhle upřímný zájem, tahle upřímná pozornost je pak něčím, co tu ženu může otevírat jak v srdci, tak v těle, sexuálně. A když bych měla zdůraznit nějakou jednu ingredienci, kterou považuji za nejdůležitější, tak je to právě toto. Ještě zbývá dodat, že ve vztahu a ve vztazích dochází často k mnoha situacím, které tam vnesou nějakou bolest a nějaké zranění. A může to být něco většího, jako já nevím, nějaký úlet, nevěra, jo? Něco, co opravdu zabolí na duši a špatně se na to zapomíná. Ale může to být i to, čemu já říkám stokrát nic umořilo osla. Takové to nevidí mě, nevnímá mě, neslyší mě. A i tohle způsobuje, zejména u žen, že se žena potom uzavírá i sexuálně. Je to vlastně nezájem nebo nedostatečná vnímavost muže vůči ní, která způsobí, že ona se začne uzavírat emocionálně a tím pádem i tělesně. Často aniž by si to i ona sama uvědomovala. A pak jí přestanou být příjemné mužovi doteky, a začne se mu vyhýbat a bohužel často ani ona, ani on neví, jakým způsobem do toho tématu vstoupit, jak ho otevřít, jak se o tom pobavit a postupně vzniká větší a větší odstup. Jak vystoupit z toho začarovaného kruhu ven? Určitě je důležité nestrkat hlavu do písku a podívat se na to, jak znovu obnovit intimitu ve vztahu, jak tu tělesnou, tak duševní. A to znamená začít komunikovat, znamená to začít naslouchat tomu druhému, znamená to začít pojmenovávat, co se odehrává ve mně, co cítím a co potřebuju. Znamená to otevírat se i svým vlastním emocím a dovolit, aby byly součástí našeho vztahu, protože my někdy ty bolavé emoce nebo naštvané emoce chceme nejlépe nemít. Ale spolu s tím, jak je zavíráme, tak začneme zavírat i jiskru a vášeň ve vztahu. Takže jsou to věci, které se týkají komunikace, emocí. No a v neposlední řadě já doporučuji nerezignovat na doteky, i když třeba můžou být nějakým jako kdyby rušivým elementem, ale právě skrz to rušení je i možnost podívat se jako pod pokličku toho, co se vlastně děje, proč mě to ruší, proč mě to vadí a tak dále. No a muž, který se mě ptá, píše, že by se rád zúčastnil retreatu pro páry. Já bych to doporučila všema 10, protože vy díky tomu můžete získat úplně nový pohled na to, co se ve vašem vztahu odehrává a můžete i třeba z nějaké výchozí situace určité paralýzy a zamrazení znovu otevřít svoje srdce, znovu uvolnit svoje tělo jeden pro druhého a minimálně se začít dotýkat toho, kde se vůbec začal tvořit ten odstup a jak s ním pracovat a jak ho překonat. No a pokud by partnerka dál byla rezistentní, tak jaký vlastně má možnosti muž, co může udělat on? Jednak je určitě možnost projít si, když ne vyloženě retreat pro páry, protože ten je určený partnerům a přijet na něj s partnerkou, tak je to ale online kurz Tajemství šťastného vztahu, který je určen párům, ale můžete se na něj krásně podívat i jako jednotlivý muž nebo jednotlivá žena. Tak, abyste spoustu věcí o vztahu a intimitě zjistili. A často i tam vzniká mnoho uvědomění, mnoho efektů. A tak tohle se vlastně tělo mezi náma, takhle se s tím dá zacházet. A i když je to třeba v danou chvíli jenom jeden partner, který se zajímá o to najít příčinu a změnit to, co se ve vztahu neděje tím ideálním způsobem, tak už to je velký krok dopředu. No a pak specificky pro muže bych ještě doporučila i online kurz Jak uspokojit ženu, který je nejenom o tom ženském sexuálním uspokojení, ale o všech možných příčinách,
které způsobují, že žena právě třeba není tak otevřená a naladěná do sexu a vášně, jak by si muž přál. A v tom online kurzu tam ukazuju mnoho různých cest a mnoho různých úhlů pohledu a mnoho souvislostí, které souvisí s tím, aby se žena sexuálně otevřela. Tak moc držím palce nejenom tomu muži, který se ptal, ale i dalším, kteří jsou třeba v podobné situaci. A určitě vás chci podpořit, abyste to nenechali, jak se říká, vyhnít, ale podnikli nějaké další kroky, které můžou znovu navrátit intimitu, blízkost i vášeň do vašeho vztahu.